Hledání ztraceného času je krásný projekt ve spolupráci Hlučínska a polských gmin. Během této aktivity byla zahájena již čtvrtá výstava. Tento projekt realizovalo Sdružení obcí Hlučínska ve spolupráci s polskými gminami Kietř, Křižanovice a Křenovice. Do všeho se mohli zapojit také občané Hlučínska a přispět fotografií ze svých soukromých zdrojů. Vše doprovázely také fotografické workshopy, jejichž výsledky jsou také prezentovány na jednotlivých výstavách. Vlastně v průběhu toho projektu jsme na jaře tohoto roku vyhlásili výzvu, aby nám občané posílali historické fotografie ze svých rodinných archivů. Potom probíhaly fotografické workshopy, kterých se účastnili čeští i polští amatérští fotografové. A z těchto workshopů vzešly novodobé fotografie z regionu. Celý kulturní počin byl podpořen dotací z Evropské unie. Na tento projekt jsme získali dotaci z Evropské unie, a to konkrétně z operačního programu Interreg 5 a Česká republika Polsko. Nyní je však zhlédnutí v kulturním domě v Hlučíně. Svou návštěvu můžete naplánovat až do 28. listopadu. Výstava má název Hledání ztraceného času. Já si myslím, že to je spíše zachycení, ne ztraceného, ale zkrátka zachycení času, protože čas je pojem relativní a ty fotky o tom nádherně vypovídají. Já jsem moc rád, že je to společný projekt česko-polský, že na těch fotkách, ať už třeba z nedaleké minulosti, anebo z dávné minulosti, vidíme jednak tu pohodu a ten čas, který se zastavil jak na té české nebo slezské straně, tak na té straně polské. A mnohdy je to opravdu zajímavý kontrast toho, jak žili lidé na jedné nebo na druhé straně hranice ve stejnou dobu. Již první návštěvníci ocenili, jak se díky fotografiím dá cestovat v čase a připomenout si tak časy dávno ztracené. Celkem je zde 150 fotografií z Hlučínska i z Polska. Jsem moc rád, že tahle ta výstava doputovala i do Hlučína a věřím, že bude mít velmi mnoho návštěvníků. Z Hlučína Markéta Plačková.